Takže ahoj, jo, si zdravím už u třetího dílu z Agario. Takže můžeme si dát svoje jméno vlastní a už můžeme začít. Že Poklička CZE. Samozřejmě úplně naše stejné jméno a dáme si North America. To mi neseká. Takže můžeme začít. Ten Texas mě začal jakoby honit zase. Což je úplně zase děsný, no. Moon, měsíc. Doufám, že nás teda dneska jakoby nebudu zase moc dávat. I'm spot. Tak. On ještě není, jo, takže tady jsou docela velký koule. Poker face. Jo, dobrý, no. Eat me. Sežerte mě. What? To je jedno. Žádám pizza. Jdou po mně! Jak tě nedají. Ha! Jak se na ně vyzrál. Eddie. Ne, nerozděluj se hlavně. Taky ne. Oh jo, dobře na něj, to nevadí. Kam jdem dneska? Oho, tak, šup nahoru. Tak. Ne! Ty vago! Znova no. USA zase ty. Terminátor. Všude jsou všichni. USA. Eat me! Sakra. Ale králov na mě honí. Kory. Krásně bych tě nesmět. To musíš uhybat. Tak. Chris! Facebook! Úplně všechny sežerám. On se obětoval. Normálně, on se obětoval. Normální klasika prostě. Asu. Playboy. Ne, Playboy ne. Prosím. Jo, dobré. Husky, pojďte. Terminátor ne. Na mě. Jdou ze všech stran. Kdyby mě Ari zabil, tak je to prkna. On se spojil, no tak to jsme v háji. No, dobrý, oni se ho něj vlastně, takže nejdříve nás nechají, hej, 8. Oh, no. To chce. Kam on se teďka to spojí. Ne, já radši s nimi nebudu chodit. To já se znám, já jim to sežeru a potom oni mě sežerou, takže jdem od Terminátora radši. Tak. Ne! Proč ona zase? Jaký má se mnou problém, mi řekněte. Jaký? Já si to s ní rozdám prostě. To je kráva. Já tu krávu nesnáším. Tak jako možná v reálu, jo, jako jo. Ale tyhle hře ne. Hej, NASA tam byla docela dost, jako. Kašlem na to, rozdělíme se, aby jsme jim to žrali tady víc. Jo, pokud se kdo se na mě kouká, to je asi jeden člověk nebo kolik. Dobře. Tak, aby se věděli, budu mít možná nový mikrák, se budu přát k Ježíškovi, takže budu mít nový mikrák, takže to bude úplně libový, není šumění, tam nebude slyšet, že je úplně nejlepší. Docela dobrý jsme. The Giver. Ne. Obama. Boss. Vždyť jsme byli větší. Jíte Agario. Já si dám teda jinou tu. Dáme na experimentál. Možná bychom to mohli dát, tady bychom si mohli zkusit. Jiná teda mod. Jo, to je to libový. To jsou ty mody, super. Jo. Těch kouličky.
Tady musíte mít hrozně moc velký, protože tady jsou samé koule, úplně, všude jsou tady ty koule. Oh no, troll! Troll! Ne! Ne! A ne! Do prdele. Šimaria. Proč jsou všude všichni velký, jako to odpoledne, jako nemají nic jiného na práci, nebo... Zkušně sežrat, jinak tě zabiju! Jo. No super, no. Další. Sakra. Chceme najít ty koule, protože jako... Ne! Nebudeš. Pou ty bílá koule. Pedro. Doge! Dáš mi nějaký, prosím. Poker face, další. Prosím, dej mi nějaký. Dej to no tak ty jsi zlej, jo. Chceš pomoct malým kouličkám. Jestli chcete se kouknout na Google Full, ten klip, videoklip, to je úplně luxusní. Já vám ho dám teda do popisku. Ale je ten videoklip za těch 1 000 000 odběratelů. No si to najděte. Poker face. Pojď sem ty koule. Sebastian. Dobrý. Jsme jim nějak unikli. Ty kola, kde se točej, aby mi to... Jo! Jsou to! Pojď, dávej. Nechci, aby mě to sežralo. Necháme dát si to zase to. Oh! Já chci! Tony Stark! Tony Stark, dej mi! Ne! No co říkám, by se rozdvojil. Oh, aspoň takhle. Takhle to bude moje koule. Čekaj. On jsou stejně velký. No super, no. Už to dává. Dává to. No to dává hrozně toho moc, jo. Ojo, považ se, jako mi to tady žrá, to je moje. Jedu pryč, protože tady jde se nějaký ten větší hodně. Byl zase nějaký poker face, ne? Ne! Sakra. Level. Koule. Bowlingová. Ale bowlingová. Co dárí. I když jsem se nerozdělal, tak tady to přejede, abych sežral. No to jsme udělali úplně debilně. No. Jo! Posouvaj level. Díky Origin. Lajky. Dávám lajky. Posouvaj level. Dobrý jo, tak super, jsme docela velký. To díky Originu se zvětšili. Gamefox. Ty máme docela hodně, jo. Tady těch malinkých bombonků, jak říkám. Ne, jak uložit jako obrázek. Tady na ty, jich je hodně. Komentátor her. To je ten Tony Stark, co mě chtěl sežrat, kámo, ty nepřežiješ.
Tak přežiješ. Kam pomůžeš mi? Já vám pomůžu, jako. Musíte se jí prát, já vám pomůžu. Pokud umřem teďka, tak to ukončíme, protože už bych já se na to neměl. Teď se rozdvojí. A je po mně. Šíne, no, tak dobrý, no. Kdyby... O, tady je ta koulička, Oh, I need bros. Oh, Poláku! To ne! Kámo, se seknul, neseknul. Kámo, jdem na tamety. No tak to jsme v prčicích. Teď se rozbají. Dobrý, uniknem, že jsme unikli. No tak neuniknem. To teď nás dohoní ten I need bro. Když jsem menší jako a nemůžu mu uját. Vidíte těch. Come on, hej. Posouvají level. Win great. Nechtěl bych. Teďka. Ne. Takže já si myslím, že pro dnešní video by to stačilo. Takže pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud vám to ještě víc líbilo, tak zanechte odběr. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa z Agario nebo z hry GTA. Takže čau.